Odskoč, odskoči dozadu! Vidí, veš, to bude další. Nahoru, berte všeuším. Díky, Matýňo, skoruj se! Nechali zad. Jo, půj. Pojď, sám! Hej, kuchy! Hej, kuchy! Sám, sám! Já! Kutára! Luky! Luky! Pojď, pojď, pojď,
marmite. Výborně, Šile. Výborně, Šile. Pojď, pojď, pojď.
Teď nic nemám. Pěkně. Dobře, Čony. Dobře, Karol. Gol! Nic se neděje!
Pojď, Hany. Sam. Thank you.
Pěkně.